Sedněte a shlédněte vyprávění z minulého věku, kdy prababy našich pradědů byly ještě dětmi. Vydejme se na cestu s lidmi, kteří křižovali Evropu, protože jejich osudem se stal cirkus. Nalezli v něm nejen obživu, ale i smysl života. Sledujme s nimi odvěkou touhu člověka posunout hranice lidských možností. Touhu po kráse, dokonalosti a odvaze. A taky touhu po štěstí. Tohle je principál Carlo Humberto a jeho žena Luisa. Byli jsme svědky svatby jejich dcery Antoanety Humberto s Bernhardem Berwickem. Z tohoto manželství se pak narodil syn Petr. Léta ubíhala a ve službách cirkusu Humberto se vystřídali desítky nových tváří. Jedni zde hledali skromnou obživu, jiní naplnění svých nevšedních snů. A všichni dohromady pak zde sdíleli úděl věčných poutníků bez trvalého domova a každodenní tvrdou, poctivou dřinu, bez které by tohle zvláštní lidské společenství nepřežilo.